Kdybyste věděli, že můžete změnit osud téhle země tím, že navštívíte svoje prarodiče, zajeli byste za nima? No jasně, že jo. Teda pokud nejste úplně. Já jsem Marta Isová. Přemluv bábu. A taky přemluv dědu. To je Jirka Mádl. Jestli v téhle zemi zvítězí u příštích voleb levice, tak za to budou moc starý lidi. Protože to jsou ty, který levici volej. To můžou být lidi z vaší rodiny. To může být vaše teta, váš strejda, vaše babička. Váš děda. No. A většinou ty lidi bydlejí na vesnici. Jak je to možný? Prostě se tam narodili. Ne, jak je možný, že tu levici volej? Co pak oni zapomněli, jak to tady těch 40 let, co byli komunisti u moci, vypadalo? Starí lidi mají totiž takzvanou selektivní paměť. To znamená, že si pamatují jenom ty hezké věci. Jak si dali poprvé pusu na taneční zábavě, ale už třeba úplně zapomněli na proces s Miladou Horákovou. Ne, to je Rita Hayworthová. Komunisti přinutili nejlepší lidi téhletý země k emigraci. Miloše Formana, Navrátilovou, Kunderu, Milana Kunderu. My natáčíme tohleto video, aby jsme vás přesvědčili, že se prostě máte sebrat, koupit si lístek na autobus, nebo na vlak, nebo nasednout do auta a rozjet se za svýma prarodičema nebo rodičema na venkov a přesvědčit je, že mají volit pravici. Nebo nějakou novou stranu. No, nějakou novou pravicovou stranu. A pravice je tohle. No, ale pro ně je to obráceně. Tohle. Pravou ruku všude na světě lidi používají k pozdravu nebo k přijímání potravy a levou rukou si lidi všude na světě vytírají zadek. No, v některých zemích. No, hlavně když budete volit levici, tak si pak levice vytře zadek s váma. Starí lidi argumentují tím, že volí levici kvůli vám, svým dětem a vnukům. Takže je potřeba jim dát najevo, že kvůli vám socialisty a komunisty rozhodně volit nemají. Naopak, volit levici je v přímém rozporu se zájmy jejich potomků. Protože levice nadělá dluhy a zatímco oni si v klidu umřou, tak my je pak budeme do konce života splácet. Jo. A jestli někdo volí levici kvůli 30 korunám poplatků, dobře, ale je to teda dost sobecký rozhodnutí, který třeba mě poškodí. Navíc levice nechce řešit problémy s důchody a pokud nedojde k reformě, tak ve státní kase nebudou na důchody peníze. A kdo nebude mít našetřeno, ten na tom bude hodně špatně. Ale to levici nezajímá, protože její voliči jsou starý dneska a ne za 40 let. Levice nepřipustí školní. Oni totiž rádi hlásají, že to jakože znepřístupní vzdělání chučí. Že to je úplná blbost. Naopak, vzdělávání u nás v Čechách není moc dobrý. A pokud nedokážeme motivovat školy, aby s tím něco dělali, tak nám ty nejlepší studenti budou odcházet do zahraničí. Když nezafunguje zdravý rozum, použijte nátlak. Pro prarodiče jsou jejich vnoučata to nejdůležitější na světě. Takže když budou volit pravici, dostanou od vás jednu návštěvu letos zdarma. A když ne, no tak doufejme, že budou ještě naživu, až příště přijedete. A odměna pro vás, když přemluvíte svoji babičku a svýho dědu? Poradíme vám, kde na netu najít úplně zadarmo to nejlepší animální anální se členkou italský parlamentní Rocco Siffredim a Úhořem. Ale nejdřív Přemluv dědu!